A nějaký svatý grál, nejdražší auto třeba, co, co je nejvzácnější a opravdu se to dává Hele, jako největší peníze? Uh, jsou to, je to Ferrari 250 GTO uh, a pak jsou takový ty odnože, 250 Le Mans a různý, různý jakoby uh, Ferrari tady toho druhu, ale uh, tam je to u toho 250 GTO je to uh, daný už historicky, že už v 70. letech uh, se objevilo auto v aukci, a vždycky když se prodalo v aukce, se prodalo o strašně moc dráž hmm. a už na tu dobu, <coughs> já mám ještě um, třeba Rolls-Royce Camargue, první vyrobený kus z roku 73, což v té době i v New York Times psali, to je nejdražší do té doby prodaný nej, bylo nejdražší auto na světě. To mám v garáži, ale bylo v roce 73 a v ten moment myslím, že bylo o něco dražší, než bylo to 250 GTO, který bylo v té době jako nevím, 10 let stará vojtina závodní. A to GTAčko takhle ale furt stoupalo <laughs> historicky. Jsem jako v té době, v té době nejdražší na světě stálo 30 tisíc liber. To bylo prostě strašně peněz. Jo. A tak jak, tak jak ta měna ztrácela na hodnotě a tak jako 30 tisíc liber najednou bylo jakoby 300 tisíc liber, tak k tomu ty auta kopírují tu devalvaci těch měn a Inflaci a vlastně všechny, všechny tyhle, ty, všechny tyhle ty aspekty. A zároveň k tomu, ještě procentuálně to auto rostlo vždycky každý rok, prostě o 30, o 50 a tak dále jo. Takže to je, to je fenomén a je to je to ten fanatismus kolem Ferrari. A to je, to je, to je úžasné, že se to děje a daří se to závodním Porsche a daří se to i třeba závodním Jaguarům z těch 50 let. Prostě ty auta, co, co mají nějakou uh, souvislost prostě s motorsportem. Jakmile to jezdilo vytrvalostní závody, jakmile to jezdilo Le Mans, nebo je to auto z toho odvozený, tak je to vždycky, vždycky špičkový. A ty, ty vrcholy těch, těch cen jsou vždycky u těch aut, které jsou vysej vyloženě s tímhletím. Takže je to, jsou to ty závodní značky. Jo, prostě, když se podíváš na nějaký historický film Le Mans, tak to, co tam jezdí, tak ty civilní auta od toho mají větší cenu a ta po Porsche 917, když jde do aukce, tak Úžasný. Dokonce jsem vyšťoural 917, která byla přímo i v tom filmu, nebo jsem našel Porsche 917 první, s šasem čís, šasí číslo 1. A nebo potom je to další level, který má hrozně malou klientelu, ale jsou to právě třeba ty Bugatky, do Atlantik Atlantic nebo, nebo Bugatti Royale, což je prostě sedm, sedm kusů, ne respektive 6 až 7 kusů protože jednotou, to je částečně replika a to bylo nejdražší auto na světě v 30. letech. Za války ty auta byly poschovávaný, zazděný prostě ve Francii, v těch vinných sklepech a tak dále, nebo z jednoho z jedn, jednomu normální flexu uřezali blatníky a udělali z něj váleční auto a to dneska stojí v, v, v mulházích prostě v muzeu a kdyby to auto teoreticky se prodávalo, tak pro mě osobně, já bych za ní osobně, kdybych čistě teoreticky byl v takový pozici, dal asi víc peněz než za 250 GTO. Hmm. Otázka, jestli Uh, jestli ta, ta aristokracie, která do těch aut investovala, jestli ještě existuje, jestli, jestli ty pánové jsou ještě naživu. Prostě spod, bohužel s proměnutím takhle to je. No. Ty, uh, ty hodně staré auta uh, mají bohužel omezenou klientelu jejich vzdělaností a info, informovaností. A uh, to je taková ta stará škola, takový ty starý džentlmeni, starý aristokrati, prostě, kteří se narodili často ještě v uh, úplně divném jiném století než ve 20. Jo. Tak to byly lidi, kteří se motali kolem těch bugatek a Uh, třeba ten, uh, ježiš, ten román Artioli, jak jsem říkal, jsem s tím v tom Campo Galianu strávil úplně nádherný čas, jako uh, na papíru máme to napsaný, napsaný jako telefonní číslo na pevnou linku a tak dále, jo. tak měl teď, tak měl teď, ty myslím, že 88, něco takového, prostě, že to taky není úplně mladík, jako jo. A ten, uh, on vlastně říkal, že uh, v době, kdy Bugatti... Uh, zanikala po válce, tak on nemohl věřit tomu, že takovýhle fenomén, jako je Bugatti, zaniká. A on si dal jako celoživotní sen, že tu fabriku a to, to logo obnoví, že prostě postaví nejlepší auto na světě, aby se Bugatti. A jemu se to prostě v roce 90 povedlo. Že? Tak jako tohle, to je pro mě taková osobnost. Já jsem, jako říkám, pár měsíců, co jsem se s ním, jako, co jsem s ním strávil jako odpoledne, v továrně, přímo v té továrně, která už je zavřená 20 let, nebo ještě díl. A Tyto um, tyhle osobnosti prostě bohužel už mají šílený věk a v těch našich, jako v těch našich generacích už uh, těch lidí, co by o tom něco věděli, je, je, úplný minimum. A aby ještě o tom něco věděli, ještě na to měli peníze, aby si to tam mohli dovolit. To jsou vlastně úplně nejstarší majitele, co znám. No, ten, jako ten Atlantik, to má ten teď si nespojenu na, na, na toho majitele, toho módního návrháře, a tomu taky musí přes 90. Jo. Prostě jsou, jako, ale to, Říkám, to jsou auta za miliardy. V no, jsou jako desítky milionů eur. Mm. Neumím si představit, jaký by ty auční čísla byly. Bohužel, mě ty auta vždycky překvapí tím, že jsou relativně levný, když jdou do aukce. Někdy, třeba konkrétně SSK, Mercedesy, to jsou jak ví, ty nacistický Mercedesy z 30. let. Tak jsem na nějaký aukci to auto, já jsem si říkal, že to musí stát 2,5-3 miliony euro a prostě auto bylo kolem 2, 2, 2, 4. A třeba i auto po Adolfu Hitlerovi, tak se prodávalo, že prostě ten majitel chtěl, v té aukci chtěl 7 milionů, jeden zájemce mu nabídl nějak 6 milionů euro mimo aukci. Jo. A ani nevím, jestli k tomu nakonec došlo k tým těch majitelů, že prostě jako o, to už není hlad. Prostě, jo. I přesto, že to je strašně slavný auto a já nevím co všechno, má hrozně zlou historii, tak ty lidi, co by byli ochotni za to zaplatit, už prostě, už prostě jako nejsou. že už, už vymírají, anebo, mm, anebo nebo, to milují lidi, kteří jsou nějaký podivině a prostě nemají, nemají na to samozřejmě prostředky. Že? Hmm. no shi